Ahoj, děti. Strana označená v 1 je zakončena pátým cvičením, což je typ cvičení, který již dlouhou dobu zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme interaktivní cvičení. Tohle už znáte, tak se dejte do práce. I když to znáte, tak jste si nejdříve přečetli zadání. Říkej, přečti a dej do oválu. Tak si řeknu, co je zde na obrázcích. Fialka, fotoaparát, fíkus, fazole. Tak a teď budu dávat do oválu první slabiku. Fialka. Fi. Aha, pozor, tady je fí. Ono to je krátce. Fialka. Fotoaparát. Někdo říkáte foťák, no ale fotoaparát, takhle by se to mělo říkat. Fo, krátce. Fotoaparát. Fíkus. Ne, to není fikus. Fíkus. fíkus. A krátké fi taky tady není, takže dlouhé. Fíkus. Fazole. Fa. Fazole. Tam byly trošku možná u toho, u toho fíkusu. No, je to dobře. Fialka, fi, fotoaparát fo, fíkus fi, fazole fa. Tak, a jdeme na slibovaná interaktivní cvičení. Poslouchejte. Cibule. První slabika. Ci. Cibule. Racek. Racek. ra fiki fike fi Fí. hude hu jako hudy Rzeka. re Rzeka. fujara fujara fu girafa Ži rafa ži. Dobře, tohle vám jde. A teď ještě druhé cvičení a skládání první slabiky. Takže říkejte písmena. Fo jako fotoaparát. A teďka. Ja. Fí, fíkus. Mhm, tak a teďka vidíte, co hledám, jo. Fazole, fa. Fíky, fí. Jaké? Aha, a tady, jo. Chobotnice, cho. Tady o to nám jde. Ne oko, ale řasy. Ža. Řa. Tak, to jsem zvědavý, kdo si tohle pamatuje. Hele, pamatuje. Čineli, či, Bu, bubák. Děkuji za nápovědu. Ho, jako hodiny. Pozor. Tak a teďka buď D jako 10, anebo C jako cena. Tak já zkusím to C, jo. Vy mi to taky říkáte. Ano, C už tam drží. C, cena. Růže, jo. Tak, a napověste mě, já nemůžu najít. R. A, děkuju. A teďka krátké, to mi nerad dlouhé, růže. Ša. A já si myslím, že by to stačilo, že první slabika slov vám nedělá problémy.